půjčit 80 tisíc na novou kuchyň. Miláčku, přece jsme se domluvili, že koupíme motorku. Kájo, nejdřív kuchyň, pak motorka. Nemám pravdu? Já jsem pro motorku. I pro kuchyň. Můžete si půjčit na obojí. Díky našim výhodným splátkám. A jaká přání máte vy? A co sněžný skútr? Ty ses úplně zbláznil.